Čau lidi, vítejte do dnešního videa. V dnešním videu tady máme Roblox Rivals znova. A nezapomínejte určitě na tohle video dávat lajky, odběry a jestli nechcete přicházet do další moje videa, tak dejte tam i ten zvoneček. A jak vidíte na obrazovce, tak tady mám s sebou dalšího vzácného hosta, můžeš pozdravit. A ne. A my se vlastně můžeme pustit nahoru. Tak jdeme na to. Jo, a jak jste asi viděli na názvu, tak můžeme používat jenom RPGčko. A jestli chcete, aby jsme dělali něco stejného, jako teď děláme s RPGčkem, tak mi napište do komentáře. Ne, na Construction bych si nejradši vzal sniperku, ale nemůžu. A můžeme ještě používat štít. Tum. 40 dostali oba dva? 40 dostali oba dva? 40 dostala ta typka dead? Kam co děláš? Teď jsme kvůli tobě prohráli. Jež ty seš matla. Ty seš materiál. To člověk nikdy neviděl. No. Nebo spíš ten Scar umí. A nebo ty nesmíš umírat teda, co? Jo, tak akorát Černoch dostal 120. Další dostal 120, všichni mají 30 hápek. No, můžeš mi říct, jak ti mohl dát pistolkou? Já, jestli se mi to podaří, tak půjdu na jeřáb. No. Tak se mi to moc nepodařilo. Teda jako podařilo a pak mě vyspamovali tím ARkem. Já na Construction vůbec neumím s RPGčkem. Možná na Splashe taky jo, nebo na ostatní mapy, ale já umím sniperku na Construction. A co píšou do chatu? Do, 40 dostal Černoch. $120 dostal Černoch. No tak si ji nemohl ani dát nějaký hit. Ježiši, toto je RPGčko zamilovaný. Kámo, tak to nejde, když ze začátku chci. No jo, ale chcípneš hned na prvního týpka.
Mirror Match API, jinak to nedávám. A jo, nemusí, takže já to zruším. A teď nevím, jestli jsem vám říkal, že v sobotu nebo v neděli bude customka s youtuberem Ondrou Burianem. Takže já se na vás těším, a Ondra Burian se na vás těší. Bude to nějaká customka z Robloxu. No na arénu umím RPGčko, takže jestli vyhraje aréna, tak mi to bude jedno. Já nemůžu použít vlastně molotov. Já bych to k něm rovnou hodil. 40? Dead? Double kill. Double kill. Double kill. Double kill. Kde jsou? Nice, jeden dead. No, když máme challenge o to RPGčko, tak musíme dávat arénu. Na arénu dáváme to s RPGčkem. Antony, Rudy. Pozor. 40 dostal Černoch. 40 dostal Modroch. 40 dostal Černoch. Oba dva dostali 40. On už taky spamoval RPGčko. Jak my. Dostal 40. 40 dostal zase. 40 dostal zase. 40 dead. Nice. Hopla. 40 dostal. Černoch. Modroch dostal 40. Zase Modroch dostal 40. Dead. Dostal 40 Černoch. Černoch dostal 40. Nice. Čtyřicet dostal Modroch. 40 dostal zase Modroch. 120 dostal Modroch dead. Kde? 40 dostal. 40. 120 dead. Easy. Lívej. Ne, tam nemůžeme dát RPGčko. No může tam padnout, ale ne každou hru. Splashe.
Ne, arena. Nice, RPGčko, Dodgers, Riot Shield, Molotova. Ale mě to stejně, no možná jeden ten 124 lev, oba dva budou mít možná jimo, takže se připrav. Zrychlej nás honem. Hážou flashbangy? Dostal 40? 40 dostal? Kámo, on má schválně šedivou, protože může s tím zladit. On se s tím může sladit rovnou. 40 det. Kámo, jeden z nich to lívnul. Kámo, on si schválně nastavil šedivý skin, podle mě, na arénu. $120. A on mi dal taky 120. Víš, já nemůžu vlastně používat molotov. Pozor, bude házet flashbangy. Mě zabil. Já jsem si krknul. Hihi. Nice. Já po téhle hře tak si pak něco nastavím, takže pak nebudu chvilku mluvit, protože mi to zruší mluvení. Ale pak hned si ho zase nastavím zpátky. Já ho nevidím. Prava! Nice. A já teda teď stlumím mikrofon. Takže nebudu slyšet, ale normálně vzácně ho bude slyšet. Tak už to je nastavený. Byste to neviděli, protože já to mám takhle v jedné aplikaci nastavený. Tady teď vám ukážu myší, tady tou aplikací. Jestli byste chtěli vědět, jak tutoriál si nastavit OBS Studio, tak stačí napsat do komentářů. A my jdeme zase na hru. Já na toho Ondru Buriana vám dám ještě odkaz do popisu, ať se můžete kouknout na jeho videa.
40 dostal jeden. 40 dostal další. 40 dostal ten docela černovlasej. Dead. Nice. Hubla. Já ho vůbec nevidím. Jeden dead. 120. 120 dostal ten týpek. Jeden hit RPG. No ty můžeš mi něco vysvětlit? Ale můžeš. Ale no tak. Prosím, nezhebni. Prosím, neumři. Má plný hápko, ale. Nice, nice. No skill? Tak jako sorry, tak sorry týpku, my za to nemůžem, že máme challenge. Viděl jsem. 40 dostal. Kde? Strovat se dead. Se dostal ten docela červenovlasej. Jeden dead. Dostal 40. Nice. Se dostal? Ten červenovlasej? Tak nedostal 120, ale jak to? Když mi to zasvítilo červeně. No a pozor, ten červenovlasej má nožík. Červenovlasej jeden hit, krásně. Oni mají nožíky. Za mnou, za nama, za nama. Ono má plný hápka.
No, teď už začaly být dobrý. On to možná bude Čech. Prograd.cz. Kamu, jak mě dávaj? Čtyři dostal jeden cápek. Maty! Takže já tohle tu nedám. 10 hápek. Kámo, tak to nejde. Když on má 145 hápek. Čtyřicet dostal. 40 dostal další. 40 dostal další. Tak to nejde, když hned hebneš. Ne, kecám. Lidi, s tímhle mečem asi ukončíme dnešní video. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte dávat lajky, odběry a jestli nechcete teda přicházet do toho moje další video, tak dejte i zvoneček. Já se s vámi naučím a na příští video zatím. Čus!